Ideme na Veľké Noce. Ďakujem. Pray no comment. Hop. It's alright. Yes, it's alright. Hey, hop. Dneska jsem měl, abych řekla učitel. A ti parto. Tak jo. Šup. Jo, jak voní. Vidím, že to je opatý. To nové jako krásy dostal. Bye, to take big nuts. Oh, careful, Carlos. Tak zlý, pará, pará, podivně. Jsme ty moje. Moje nohy. Ježiš. Júra, rádio FFS. Taky jdeš to. Tak pískle nám něco tají. Tak děti se perou o houpačky. Co jsi pak zkomolili Angličané na Yeti? Pozorte nás! Pani! Je to slyšet až moc, že? Ano! Ano! Sedíš tu na místě. Co si posunout? Urvi! Urvačka, parla, parla! Posaďte se, vážení přátelé, nedělejte mi tu rozruch. Vážení, jsme si vybrali káčko. Káčko? Vybereme káčko. Taky je Václav Klaus. Ano, přátelé. Žlutý. Je. Je. Ostrý nástroj k šití nebo část injekce je? Jehla. Správně. Jako co? Část souvislé vodní plochy země mezi kontinenty jsou čtyři. Atlantský, Indický, Tichý, Severní, Ledový. Ano, správně.
Co čtyři atlantský tichý se... Malý ještě, který tři... Při rozrušení! Který rozrušení? Já vím, co tam je! Měníš svoji barvu. Co to je? Je to takový malý a mění to svoji barvu. Co to je? Při rozrušení. Kameleon! A rozprávně! No, to jsem věděl! Já jdu! Je super věc. Nandáte do ochranného kloboučku a pouhým VK je čem kýchem štosem vyrobeným v Německu, jedete. Ale to není možné. Ale je to možné. Gáby. Přece nejdůležitější, co je, je šťáva a ta se skrývá zde. Tak. A další tady máme kosmodisk. Máte časté problémy s volitmi zády? No, tak jako my máme hodně často. Jediný, co stávám a... A na to je staro. Zapomeňte na hloupé cvičení a objednitel si na kosmodisk. A objednáte si během příštích 20 minut. Dostanete jeden kosmodisk zdarma. A to se vyplatí. Jo! A to! K jako? Kadeřina. Kadeřina. Malované velikonoční vejce, často bývalý foukané, jak se jmenují? Profesor. Ano, správně. Padne, tady nešmí vejc, velikou zapadí. Dělal jako? Nejdáme na hrdu. Jako máš. Speciální název pro pokojovou závislou lampu se jmenuje tak. Co? Já mám času dost, rozumím. No, speciální závěsná pokojová lampa se jmenuje. No tak počkejte. Můj brdo to je. Vyjet. Zkusila Bčku jako den.
D jako David. Ano, tam se skrývá hlavní cíl. Vyplázno tazy. A? Můžu ještě jednou? To je tak jo. Já jsem ještě jednou. Já tak ještě jednou. A hodně vědět. Tak jako. A to jí doma, normálně. A to se ještě jednou. No jasně, margarín. Chceš, to jsou poslední? To jsou pořádně, a? Tak teď ty. Ty jsi šťastný. To je vůbec. Zapadni hlavu. Pořádně, ještě. Obyčejná voda. Báro, no. Popláknu ti lžíci a zavři oči, jestli to poznáš. To opravdu není poznat. A vyblázno tazíček a... Maslo. Patrika, fakt ti říkám, než to poznám. Tak to pěkně hnusný. Je, jako, co jsem udělal s Patrikou? Uděláme další várku. To jako to víslo, ne to šprchá. Tak on to ví, že jo, tam ráno byl. Na ty Ježíše. Ježíše.
Já jsem neučeřá, co si tady vůbec domluvíš? Jsi ale drzá. To pardon, paní, ale ještě tady máte... Tady... Takže dobrý večer, vítám vás u historický první soutěže Sušice hledá! Sušice! Takže začali bychom nejprve něco k pravidlům. Vy, my, oni a ona. Takže jestli je to všechno, tak bych vám nejradši představil naší partu. Jako první přijde Barbora Ondřej Hejmová. Potlesk! Jako druhý hlasový poradce Eduard Plezla. Dobrý večer. A jako třetí Gábina Osvaldová. Osvaldová. A naši věci doplní zástupce firmy BMG, pán Milan Herman. Protože Sušice hledá... Sušice! Tak začínáme první... Petr Matouš. Ano, přivítejte Petra. Tu image teda, to já na ty chlapy jsem přece jenom, tak ta image je náhodná, ta se mi moc líbila, ta image. Ježi, Hejmová. Osvaldová chtěla by být nová. Kež by... Tak já si teda vezmu nový. No, tak já myslím, že ta tréma, no, to je zásadní věc. Tam měla byste si něco udělat a taky nekoukat do té země. Ale jinak jako hlas dobrý, i ten přednes byl celkem procítěný, ale ta zem, to se mi moc jako nelíbilo. To je, co bych vytkla jako kolegovi před vámi, že tam není ten kontakt. Ale jinak to bylo, myslím, relativně povedené. Jedno z toho, co jsem zatím slyšel. Tak. Co si tady spolu mám materiál? Vejstarší. Víš o sobě, že? Nejlepší, hlavně nejstarší v celé soutěži, tak to by mohlo být. Víš o sobě, že já jinak potkám, kdo tam to dělá. To jsem prostě Sušice superstar hledá chytrou, krásnou a nadanou. Už dvě noci spát mi nedá, jestli ostatní víc hlasů nedostanou. V porotě sedí Hejmová, Osvaldka, Herman a Klezlá. Já chci být nová hvězda. A to nevadí? Nevadí, pokračuje. Kéž bych jim do hlavy vlezla. Už je to jisté, už je to tady. Umělců našich já rozšířím řady. Sušice superstar hledá, chytrá, krásná a nadaná, už dvě noci. Už dvě noci spát mi nedá, zda ostatní více hlasů nedostanou, v porotě sedí Hejmová, Osvaldka.
Po rutě sedí Hejlová, Osvaldka, Herman a Klezla. Já hvězdou chci bandanu. Už mi nosí spát nedá. Na danou už dvě noci mi spát nedá. Konec a poslední dva soutěžící. Já bych na pódium přivítal slečnu Julii Salamovou. Věřím tomu, že naši soutěžíci sebe vydali úplně všechno, co v nich bylo. Že bych rád dal, nemalujme kleznu na teď. Já bych dodala, až fakt to není nic jednoduchýho a já všechny obdivuju a všem držím palce. Druhé kolo, ale předtím, než druhé kolo začne, vstoupí náš speciální host. Rádi bychom na pódium pozvali paní Helenu Dráškovou. Který jsem si nechal udělat zájem s novou plastikou. Takže děkuju a nechal jsem si zapít krek, aby nebyl tak rozblemcený. Takže já nevím, co bych tady udělala policí. Mám zase zpívat, že? Že? Ano? Jasně, člověč. Paní Helena, zkuste. Dobře mě spustím. Sladké máme. Chvíle závratí, střípky snů, těch starých snů, vzdálený. Ano, to byla první písnička. A nyní si dáme Special Song. Special Song. Až mám spánek bezesnů, mě včera jsem se znal. Řekl lásko mé studiu, svojí píky chujá je reál. To byl další song. And nyní si dáme poslední song z mý nějaký starý desky. Bude dlouhá noc, dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát. Budeme dlouhá noc! A zároveň děkuji zde přítomné porotě, jaká je. Všechny vás miluju. Thank you.
Hladek maličkou ručičkou. Kočka leze dílo bez okna, nebude-li pršet, tak nezmoknem. A když bude pršet, tak zmoknem. Na slunčku teda se přesnem. Ale pěkně. Pojď, prostě.